Možná jste slyšeli, že ve Španělsku a v Portugalsku vypadl proud a možná to ve vás vyvolalo myšlenku, co když se to stane i u nás. To je totiž typický příklad anticipační úzkosti, to je takzvané katastrofické myšlení. Děje se to, protože mozek je stavěný na přežití a ne na objektivitu. Navíc média zdůrazňují mimořádné události a na sítích často vidíme, jak se ostatní bojí a ten strach potom přebíráme. A co s tím? Vědomte si tu myšlenku a říkejte si, opravdu se to stane i mně? Dobře, není to vyloučený, ale ta pravděpodobnost je velmi malá. Zpochybněte tu pravděpodobnost. Pojmenujte si tu emoci, to znamená říct si, cítím teď úzkost, zaměřte se na to, co máte pod kontrolou. Třeba si zkontrolujte, jestli doma máte baterku, světla a tak, protože se může stát, že na nějakou dobu vypadne proud nebo nepoteče voda. Tak je fajn být i doma připraven a může to být tím pádem příležitost se připravit a ne se vyděsit a hlavně vraťte se zpět do přítomnosti. Tady a teď je většinou všechno v pořádku.